alto? No, musí se nejde, že někde dům. To je prostě, aby viděl. Takže David Montárik, když jsem přes mé jméno. Žádný Lukáš, ale je to David. Díky Filipe, že jsi mě úplně... ...dobnul. Světlo, tak to je to, co má ty nové světla, tak to je to, co je to nedobré.